Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe My Team kariéry za Manor Racing a vítám vás před velkou cenou Kanady. Máme za sebou další bodíky, respektive jeden bod za 10. místo ve velké ceně Španělska a nyní tedy přesun do Kanady, do Montrealu, tak uvidíme, co nás tam čeká. Co nás čeká mezi tím je taky nějaká ta pracička, ale také bychom měli mít i nějaké nové upgradey na vůz, pokud neselžou, takže doufejme, že zase to bude postup o krůček nahoru a uvidíme, jak to půjde. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, za lajky, za komentáře, za odběry či za členství. Díky každému za jakoukoliv formu podpory, moc si toho vážím a půjdeme bez dalších keců na to. Takže díky všem a máme tady nějaký event v marketingovém oddělení, předpokládám, že to bude asi zase výběr nějakého rivala. Pojďme na to skočit rovnou. Je to tak a hned to bude rival docela náročný. Můžeme se vybrat buď Norrise, anebo Gaslyho. Těžko říct. Pojďme zvolit třeba Gaslyho a uvidíme. Zde průběžné pořadí. Verstappen, Perez, Russell, Hamilton, Leclerc. První pětka. No a pro mě 14. místo 5 bodů, o jeden bodík za Yukim Tsunodou, Duhan bez bodu 19. No a 8. místo mezi konstruktéry, 5 bodíků na našem kontě Red Bull, první před Mercedesem a Ferrari Haas, jako jediný zatím bez bodu. No a zde nějaké ty aktivity. Máme 9 dnů k dispozici, co to bude nejvýhodnější, nejlepší? OK, tohle není špatné. Týmová sláva a nějaké vývojové bodíky, sice minimální. A jezdecká sláva, aerochlastačka se může hodit. A ještě 4 dny, takže buď tento, týmová sláva opět, plus peníze navíc. Jo, to se myslím bude hodit. Takže jsme to vyplnili akorát, co takhle tento upgrade šasí. 30% šance na selhání, mohlo by to být do Rakouska. Když to neuspěcháme, uspěchat to nemůžeme, protože ještě nemáme spec 2 úroveň továrny. Zatím si musíme vystačit s tou standardní délkou. A snad to klapne, velký upgrade. Pojďme se tady posunout dále a doufat, že upgradey neselžou. Mezitím i nějaké ty aktivity nám proběhnou. Nějaké ty přísuny, všeho možného. No a co ty upgradey? Oba selhaly. Tak budeme mít velké kulové do Kanady. Takže byl to aero upgrade, který nám selhal. Pojďme ho dodělat. To byl ten nějaký zabagovaný za nula. A i to jeho dodělání je za nula. Dobře. A druhý byl kde? To byl upgrade motoru. A tady nás to bude stát 252. A na to Rakousko by to mohlo být, mělo být. Aj. Silný déšť v kvalifikaci by měl být, i v některých trénincích závod slunečný, no, takže smíšené počasí. Uvidíme, kterou část kvalifikace to ovlivní, jak to bude vypadat. Tady to máme, vypadá to, že úvod by měl být suchý, pak by měl rychle přijít déšť, pak se bude zhoršovat a postupně ustane a závod, tam se budou hnát mračna, ale nemělo by sprchnout během závodu. Dost týmů si přivezlo upgradey, no, nám bohužel selhali, také jsme měli mít, takže zůstáváme, kde jsme byli ostatní. Nám buď utekli, anebo nás dohnali, takže uvidíme. Tak dámy a pánové, jak jste viděli, je zataženo, ale neprší ještě, já musím okamžitě vyrazit na trať na suchých pneumatikách, takže vrhneme se na to. To není dobré, dámy a pánové, to asi nestihneme. Už se objevují první kapky deště, je to celkem krátká trať, tak možná bych mohl zajet nějaký slušný čas. Ale budu muset dávat velký pozor, tady jsem se málem ani nevešel. Hlavně na výjezdech se v pomalých zatáček a tak dále.
No, kdo to stihne, tak bude mít velkou výhodu. Pár jezdců už to tam rublo. Už, ty vole, to je špatné. Ty vole. Jestli by to přesto ale mohl být lepší čas než potom na interkách nebo vetkách. Ale hodně jezdců to stihlo. Nenapali dosti šampionů. Jak to bude vypadat v cíli? No, špatně. Tak uvidíme. A už jsem viděl zelené. Tam vyjížděl nějaký vůz Magnussen, myslím, a měl zelené. Yes. Můj čas byl sice s Duhanem z těch nejhorších, co jsme stihli v jedna tradiště na červených pneumatikách, ale byl lepší než časy na přechodných pneumatikách. A oba postupujeme do Q2 z 9. a 12. místa. A je tu i několik dalších překvapivých men. Čtvrtý čas De Vries, druhý čas Zhou a samozřejmě. A nějaké překvapivé odpadnutí. Oba Aston Martiny končí, Esteban Ocon končí, Bottas, Magnussen, Tsunoda. Verstappen 16. ten to měl natěsno. No. Wow. No a vypadá to, že déšť se nemá zhoršovat, ale že naopak nám ustává. Trať je údajně mokrá, ale nevypadá to, že by pršelo. Máme vetky. Teď si myslím, že se vyplatí asi počkat, až to uschne úplně. A buď na přechodné, nebo rovnou na suché. Tak dámy a pánové, první pokus na mokrých moc nevyšel, ale už ubylo vody na trati a přesouvá se na zelené pneumatiky. Duhan je 12. Tak uvidíme, co z toho vyleze ještě. Oh, masakr, ta poslední šikana. Zase smyk na výjezdu z té zatáčky a v cíli to bude 6. místo. A měl bych pokračovat dále. Trať se bude postupně zlepšovat, bych řekl. No a tady už jsou výsledky Q2, dámy a pánové. Nedostaneme se historicky poprvé v téhle sezóně do Q3. Duhan k tomu ale neměl daleko, skončil 12. Perfektní výsledek Duhana v těchto těžkých podmínkách. Trať se trošičku zlepšovala, bohužel já jsem se nezlepšil. Byly tam chyby, klouzalo mi to strašně a prostě ten čas nešel dolů. Takže 16. místo pro mě, ale Duhan 12. tak aspoň něco pozitivního. A postup do Q2 sám o sobě je pozitivní, takže paráda. Montreal is not only the second largest French-speaking city in the world, but it's home since 1978 to the Canadian Grand Prix. The name Villeneuve looms large over this one, but who can write their own legends today? If you want flat-out racing, you've come to the right place this weekend, as it's full throttle for 59% of this 2.7-mile circuit, peaking at around 210 miles per hour going into the final chicane. But that speed requires discipline, and there are more than a few close walls here just waiting to punish drivers with a heavy right foot. Tak jak to potom dopadlo? Už bez naší účasti. Kdo si zajistí první řadu? Je to Leclerc a Sainz, první řada pro Ferrari, poprvé v sezóně oba rudé vozy na čele. Těžko říct, jestli už to bylo za suchá nebo ještě pořád za mokrých podmínek. Mercedesy za nimi, Red Bulli za nimi, McLareny za nimi, tak to je pěkně týmově rozděleno. Tady to zkazili hoši trošku. Duhan 12. takže žádné penalizace bohužel pro nás, že bychom se nějak posunuli. Ale nevadí, 12. 16. místo je stále solidní. Aston Martin je vzadu, 18-20, to asi nebudou úplně nadšení z toho. No ale konečně už sucho, sice teploty relativně nízké, ale už sucho a nemělo by snad pršet. I tak to tu klouže v některých místech dost i na suchu, tak ještě déšť, to je opravdu masakr tady kombinace v Kanadě. Rychlá trať, krátká trať. Trať, kterou jsem v minulosti měl strašně rád.
ale posledních pár ročníků hry je jedna už tolik ne. Nvu se tady chová strašně divně a už nepatří mezi mé nejoblíbenější tratě, ale pořád jí mám celkem rád, takže uvidíme. Pojďme se podívat taky na strategii a jak že to vypadá. To nesnáším, jak mi to zase navrhuje jakoby úplně něco jiného. Asi začne na žlutých a uvidí se. Dež by neměl přijít, myslím, že to nemusíme nějak řešit. Ale fakt nevím, no. Podle Dutch tréninku by to mělo přežít, já si myslím, že to nepřežije. Pojďme začít na žlutých a pak se buď přezuje na červené, anebo na bílé, anebo něco vymyslíme. Tohle je takový prostě zlatá střední cesta podle mě. Kdy budeme mít možnost se rozhodnout ještě potom jinak. Ta druhá strategie by už nás hodně zamkla. Takže, pojďme takto. Nemůžu nahlédnout na ostatní. Ale vypadá to, že je tady dost žlutých kolem nás, takže dobrý. A pojďme to zahřát. Sargenta de Freesbrou přede mnou. Dobře. Žádné problémy nejsou a neměly by být. A ostatní, pozor. Někteří na hardech. Okon dokonce na softech. Tak tady budeme mít možná zajímavý mix strategií. Tak jsem zvědav. Tak kde se na to dáme, a pánové? Pojďme se seřadit. Kde pak mám svůj chlívek? Tamhle v dálce. Tak to nepřeheďme s tou rychlostí. Pomaličku tam doklouzat. Dobrý, jsem tu. Fialová. A jde se na to. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno na velkou cenu Kanady, dámy a pánové. Červená světla svítí právě zasla, je to tady, závod byl odstartován, neodlepl jsem se vůbec špatně. De Vries na bílých to měl horší, ale místo mi tam samozřejmě nedá. Okon na červených se odlepil skvěle a vystartoval kupředu. Ještě tady na mě útočí někdo z hardy, to není dobré, ale podívejte se na tu trakci, kterou má Aston Martin Lance Strolla. Já bych se neroztočil, jsem tam musel být hodně opatrný na plyn a pomalý a Stroll tam jel úplně na plné dardy. Wow! Podívejte se na to jejich tempo. Tak tohle bude hardcore, tady se jich udržet zase. Úvod zatím nevypadá vůbec dobře a podívejte se na tu obrovskou rychlost všech, co se to děje! Mám něco s vozem? Je to možné? Říkali v tom zaváděcím kole, že vše je v pořádku, ale nepřipadá mi to tak. Tak uvidíme, bojujme. Dejme do toho všechno, ale máme ukrutně pomalý vůz oproti ostatním. Okon v souboji se Strollem před námi. To není dobré do téhle šikany, ale pro mě by to mohlo být dobré, pokud se tady kolem nich obmotám, ale podívejte se na tu díru několika vteřinovou, která se tam zjevila před námi. Stroll na těch bílých do mě napálil. Jel jsem tam úplně z kraje, nijak jsem mu nekřížil cestu, on tam pravděpodobně probrzdil a projel rovně. A možná si i poškodil vůz. No a přede mnou se tady vytvořila velká několika vteřinová díra. A pokud se mi ji nepodaří co nejrychleji dohnat, než bude DRS, tak to není vůbec dobré. Teďka Stroll by to tam mohl blokovat. Alespoň za mnou by mohl být klid, já ždím mu tu baterii, co jen můžu. Pokud se mám dotáhnout. Tam
se vířil prach přede mnou. Kdo tam je? Je tam Sargent, je tam Defries také na bílých pneumatikách. Hoši. Ještě kousek a mám vás. To by mohlo být pod vteřinu, ale baterie je v háji. Myslím si, že bez ní mi budou ujíždět. No, a přesně tak se také děje, já jsem baterii totálně vycucal. DRS-ko povoleno, ale nejsem v dosahu. Defries tady špuntuje a ostatní před námi ujíždějí, to jsou to potom všechno jezdci na žlutých pneumatikách. Pochopitelně mají možná jinak nastavený vůz. My soupeři. Sníček, opatrně na to. A uvidíme, co se teďka začne dít, když bude k dispozici DRS-ko. A to je Defriesova chyba, který se rozflákal, nahl jsem na úlomek, máme tu safety car. Doufám, že nemám poškozený vůz. Tak přímo před očima jsme viděli Defriesovu chybu, podle mě tam nebyl nějaký kontakt, že by ho ten Williams nějak trefil. Normálně mu to tam ustřelilo a už to nedokázal ukočírovat a rozflákal se tam o tu zeď a ve třetím kole z 35 tady máme safety car na trati. Pro nás pit stop nedává smysl. Je třeba se ale podívat, jestli nemám nějak poškozený vůz, protože jsem tam nahl na nějaký úlomek a teďka nevím, jak se to zapíná, zase jsem zapomněl. Jo, už to vidím, ne, dobrý. Vůz je v pohodě. Fuh, no, tak o soupeře méně. A než uklidí ty úlomky, tak pošetříme trošku pneumatiky. To je dobré pro Okona. Tak dámy a pánové, je to tady. Všechno odklizeno, zdá se. Safety car zajede do boxu a budeme tu mít restart. Pojďme se zařadit co nejblíže, to je možné. Za Sargenta chytit ten restart, myslím, že mě to chytne bohužel v té šikaně. Nějak nepěkně, ale uvidíme. Mělo by měly být zahřáté. Snad se chytíme a je to tady, myslím, že závod byl restartován. Bacha tady na proklus, baterie tedy načerpaná zpátky. A je to tady, opět se závodí, ačkoliv už bez jednoho chybějícího jezdce. Ty vole! Teď se to tady zašpuntovalo, smyk! Nel jsem tam do té vnější stopy špinavé. Abych se vyhnul Sargentovi a okamžitě to se mnou škublo. Tak to bylo natěsno. Mohl jsem následovat Defriese. Duhan je 11, na ní jsem úplně zapomněl, já jsem tak zvyklý, že je někde poslední vzadu. Že jsem si neuvědomil, že ho máme vepředu před námi a dokonce těsně za body, za Albonem. Ferrari a Mercedes se tam na čele promíchali. Po safety caru vlastně nebude teďka DRS-ko zase nějakou dobu, takže baterie, naše jediná zbraň. Vypadá to, že tady nebudeme mít úplně ideální top speed vůči našim soupeřům. Ty vole, co to je? Na vjezdu do té zatáčky mi to úplně sklouzlo. To bylo strašně zvláštní, co se to stalo. Nepředvídatelné je to tady a opět. Málem srážka se Sargentem. Sedmé kolo z 35, teprve jsme začali a už se nám tady dělí šílené věci. Pořád stále vláček. Nemám to tady rád.
strašně těžké tady ty výjezdy z těch zatáček, na spoustě jiných tratích jsou podobné zatáčky, ale nikde to neklouže jak v Kanadě. Ty vole! Já nevím, jestli jsem fakt na něco nenajel a nemám tam nějaké poškození, když mi to ukazuje, že ne, protože se to chová ještě hůř než normálně. Klouže to všude, nejenom na výjezdech. Si připadám, jak by pršelo. Za mnou Lance Stroll na bílých pneumatikách a zdálili jsme se nad sekundu, takže mimo dosah DRS, to je dobré, za náma tam jsou jezdci na bílých. To samozřejmě neznamená, že strategicky na tom nemůžou být lépe, ale aspoň nebudou otravovat. Fuf. Osmé kolo, pokračujeme, DRS-ko znovu povoleno. A budeme ho mít, ale budou ho mít také všichni mý soupeři přede mnou. Bohužel Doohan ztrácí, to vypadá. A nebude mít DRS-ko, takže se tam ta skupina před ním odtrhne. A to není dobré. No, vypadá to, že nestíhá Albonovu tempu. To by měl být můj rival. Škoda, že si prostě ve hře nemůžete zvolit ze všech jezdců, co jsou v poli, vašeho rivala. Ne, že vám hra nabídne nějaké, prostě se kterým se v životě na trati nepotkáte a jako, jaký je to rival. Co to má za smysl? S Albonem bojujeme každý závod spolu snad od začátku sezóny. To je můj rival. A ne tam nějaký Gasly nebo Norris. Už tolik let ta funkce je ve hře a doufám, že to zruší nebo to kompletně předělají, protože nedává to vůbec smysl. Ty vole, Doohan to tady neskutečně špuntuje. Zpomaluje celou tuhle naší skupinku, opět jsem málem napál do Sargenta, ale myslím si, že to nebyla jeho chyba, on prostě jenom reagoval na to, co se děje před ním, teď jsem ale hodně blízko. Hodně slipstreamu, poslední zbytky baterie a útok do poslední zatáčky. Vlezem se tam, ještě mám DRS na obranu. Ale přesto útok, ale pozor, jsou tu žluté vlajky, tu do defenzívy. Safety car! Safety car! Co se nám děje? Vypadá to, že všichni pokračují. Co se kde stalo? Nemám páru. Ale v desátém kole tu máme už druhý safety car závodu. Poté, co jsem se dostal před Logana Sargenta, Doohan je v pořádku, to je hlavní. Wow. Dámy a pánové, hromada jezdců míří do boxu. Doohan také. Zůstávám na trati. Samozřejmě máme tu určité možnosti, ale myslím si, že zvolím v tuto chvíli pozici na trati. A prokoušeme se na sedmé místo, stejně tak se rozhodl Albon a Williamsi. Tak to se teďka zajímavě rozháže. Vypadá to, že většina jezdců zvolila červené, bohužel i Doohan, nevím, jestli i s tímto safety carem ta dvouzastavková bude mít mega smysl. Záleží na co a kdy jak přezujou. Samozřejmě já budu muset taky ještě do boxu, ale no, uvidíme. A pozor, podívejte se na to. Tak i v druhém kole pod safety carem někteří jezdci zajeli do boxu. To jsem snad ještě neviděl. No a tím pádem se posouvám na páté místo. Ne na dlouho, ale jsem na páté pozici pneumatiky ještě v pohodě. Tak uvidíme. Mohl bych ten stint tím pádem těmi dvěma safety cary prodloužit a ne, to asi nebude na tu červenou, jak nám hlásila původně strategie. Přece jenom teprve nějaké 12. kolo nebo které.
No a dámy a pánové, druhý restart. A jsme pořád v podstatě ještě v úvodu závodu. Pátá pozice mezi Red Bulli. Tak tohle bude drsné. A jde se na to. Leclerc na to zdá se už dupnul. A někdo tam zamířil do boxu. Carlos Sainz. Co se nám to děje tady v Kanadě? A žluté vlajky. Ty vole, smyk. Vlajky už vlají zeleně. V boxech Sainz a Tsunoda. Tak to pro Sainze není moc dobré. Po safety caru do boxu hnedka. A čtvrté místo. Ty vole, to se asi tady neudrží. To auto nedrží vůbec, nejede. Podívejte se, jak trpí za mnou Perez, který tam nakukuje zleva zprava. A ostatní už mi ujíždějí, ale to jsou trošku vozí jiné kategorie. Asi bych se neměl s Perezem moc prát. Tady ale potřebuju na tom vnitřku se udržet nějak. Tak už ať jede. Stroll za mnou na hardech. Ten mi pomáhá celý závod špuntovat za mnou, ty jezdce. A mohl by pomoct znovu. Tady bohužel mám slipstream, ale já nemůžu teďka útočit na Pereze. Jeď, prosím tě. A v boxech také Leclerc. Tak postupně to tam odpadá. A žluté vlajky zase. Co se děje? Tohle už vypadá vážněji. Doufám, že Duhan je v pořádku, je 12. na červených pneumatikách. Kevin Magnussen odstupuje ze závodu. Neříkejte mi, že budeme mít třetí safety car. Stále vlají žluté vlajky. Bohužel Stroll už se začíná propadat. Vypadá to, že skutečně žádný safety car už nebude. Magnussen je ale stále někde na trati, tady v prvním sektoru odstavený. Takže žluté vlajky, samozřejmě Red Bulli a tak dále mi už poodjeli. No. Asi půjdeme na ty hardy. Řekl bych, že to bude nejlepší. Ferrari, ty vole, tady to klouže neskutečně, už je za mnou Mercedes. A další borci. Bych se potřeboval odklidit do boxu co nejdřív, ale nemůžu tak brzo podle mě. Tady to bude rychlovka. Hamilton si mě smastne i na bílých pneumatikách jako malinu a vepředu se nám tam bojuje. To je Russell s nějakým Red Bullem. Já se samozřejmě propadnu po pit stopu. Ale někteří budou stavět ještě znovu, vůbec netuším, jak jsme na tom. Ještě chvíli se udržet, ještě Russell, teda Norris na červených určitě půjde přede mě. Jeď. Vůbec nemá smysl bojovat. A zpomalovat se, tohle nejsou mý soupeři. Já potřebuji je co nejčistěji. Bez nějakých soubojů a za náma už je tam potom větší díra. Duhan je 10. na bodech. No. Podívejte se na to. To je týmový souboj Mercedesu, Russell versus Hamilton, zatímco já jsem tady trošku dlouhý v té zatáčce. Ke mně už se řítí Piastri také na červených pneumatikách. Stroll je asi takový můj první nejbližší soupeř na těch bílých pneumatikách. Ti budou podle mě na stejné strategii jako já. Raketovou rychlostí se blíží Piastri na červených pneumatikách, ale já se odpojím. Zamířím do boxu. Pojďme na to.
Dobrý, optimální a hlavně žádné chyby, ty vole. Hlavně žádné chyby, ty vole, hoši. Dobrý, dobrý. Pěkný pit stop. OK. Tak. To je trošku horší, než jsem čekal. Bylo mi jasné, že se samozřejmě propadnu, ale nečekal jsem, že se propadnu na poslední místo. Nicméně, tohle je můj poslední pit stop a do zjezdu ještě musí do boxu, takže pokud nestrácím nějakou obrovskou dardu, tak pořád to může být všelijaké zajímavé. Teď hlavně klid na těch studených bílých, to neposrat. Pět vteřin ztrácím na Tsunodu, na červených, ten ještě určitě pojede do boxu, takže toho ani nemusím řešit. Jen teďka už doufejme, že nebude žádný safety car. Teďka by safety cary samozřejmě pomohly všem ostatním a mě by uškodili. Před námi tam jsem viděl nějaký vláček jezdců těsný. No když se podíváme na rozestupy, tam je hodně jezdců pod vteřinu. Russell v boxech. Uvidíme, ten se vynoří určitě přede mnou z boxu, jsem ještě hodně, hodně daleko. A další jezdci v boxech, Alonso. To můžou být ještě jezdci, co byli na stejné strategii jako já, akorát jeli do boxu později. Uvidíme, kde tu vylezou. Myslím, že Russell přede mnou, Alonso za mnou. Je to tak? Jenomže Alonso jde na žlutou pneumatiku. Tak uvidíme. No a podívejte se na to. Podívejte se na to. Mám tady celý velký vláček jezdců, z nichž většina ještě pravděpodobně pojede do boxu. Duhan je šestý. Ale ten také musí do boxu zajet. Uvidíme, jaké měl tempo. Já bych se ideálně potřeboval chytit, ty vole, ty bílé, to je vražda. Moc nás není na bílý. V boxech Stroll a také jdu před něj. Pokud tady nevyjede dříve, protože ten výjezd je takový všelijaký. Nemůžu se chytit, ale za Tsunodu a zbytek zatím. Oni se tam sice zpomalují, ale mají zase měkčí pneumatiky většinou. Ale myslím, že se brzo přicvaknu. Ještě kousek a bude DRS-ko. Perez je ve vedení před Hamiltonem. A vypadá to, že Hamilton je na bílých, takže pokud nebyl na bílých a přezouval už, tak kdo ví. A souboje před námi, nějaký Williams. Tam byl bok po boku s Russellem možná, nebo s Bottasem. A pitstop Verstappen, a teď to bude rozházené, ty strategie totálně, to je úplný chaos. Dámy a pánové. Fuh. A Verstappen už vyjel. A já už jsem skoro za nimi. Snad ta bílá vydrží do cíle. Budem doufat. A mám to za mnou pět vteřin se Strolem. Podívejte se na ten vlak. Teď se musím jenom držet, nedělat chyby a pokračovat. Už mám DRS-ko, Sainz nejrychlejší kolo. Teďka potřebuji ušetřit baterii tady v tom vláčku. Tyhle, brzdí to tam někdo, nebo spolu prostě bojujou a proto... Ty vole. Ty vole. Souboj je su Ferrari. Bratrov razjetý souboj Leclerca se Sainzem. A v boxech je Duhan. A někteří ti jezdci, co stavili pod safety carem na červené. Nevadilo by, kdyby Duhan byl přede mnou, ostatní ale ne. Ale Duhan vyjede za mnou někde.
Duhem se extrémně propadl až na předposlední místo, to je divné. Ale to je tak promíchané, že vůbec netuším. Šel na žluté. A to už by měl být poslední pit stop nejspíš. Kdo to tam špuntuje vepředu? To je nějaká pomalá alfa nebo... Ocon, zdá se. Ty vole. Podívejte se, to bude několik soubojů najednou. Už se to tam mele. Já jsem ještě nebyl dost blízko, ale budu muset zkusit brzy překvapit Tsunodu. Za mnou už je Stroll, nebo Alonso, nebo kdo. Tak si vemte, jak extrémně jedeme pomalu, když já jsem měl 5 sekund naskok na Alonza a teďka tím, jak jsem se dostal do toho vláčku, tak všech 5 sekund šlo oknem. A Tsunoda v boxech. Alonsovi nevyšel ten průjezd tou poslední šikanou, měl to tam lépe než já vyřešeno, ale až moc dobře. A už se tam nestihl dostat kolem mě. Přede mnou Bottas. Proborci na zničených starých pneumatikách, už předpokládám. Teď mi tady budou škodit v podstatě. Protože oni se propadnou dalece, až zajedou do boxu, ale mezi tím mě strašně zbrzdí. A Alonso je mi v patách a útočí. Já mám DRSko, ale nebudu stačit na ten Aston Martin, který to tam poslal, ale ještě jsem si podržel tu pozici. Ty vole, Duhan 17. No tam už to moc dobře nevypadá. Tak uvidíme, jestli ještě moje naděje žije. 23. kolo z 35. Šílený závod v Kanadě pokračuje. Co teď v tomto kole? Pit stopy další. To je Leclerc ve své poslední zastávce. Sergeant defenzivě, Bottas bude chtít útočit. Ještě se mu to nepodaří. Já se tady zkusím prosmíknout. Ne. Bottas to zavřela, opět pozor na Alonza. Ty vole, hoši! Oni jsou pomalí na těch zničených pneumatikách. To snad není možné, podívejte se, jak mě brzdí. Kdo se dostal kupředu? Bude v obrovské výhodě, to je Sargent, to možná ani není Bottasova chyba, to je Sargent, který je tak pomalý, který brzdí Bottase. Do prdele. To jsou vteřiny a vteřiny, které tady ztrácíme. Musím se nějak přes ně dostat, pokud neodtáhnou do boxu. Mám lepší výjezd, ale prostě ta Alfa má větší rychlost a já už jsem i bez baterie. Takže tady to nepůjde. Pojede Bottas do boxu, konečně. Trošku se nám to tady roztrhá. Já se posouvám na 12. místo. A za Alonzem se přitáhli další borci. To je Duhan asi, protože teďka Elvis říkal, že je za mnou vteřinu něco. To je Hülkenberg, to není Duhan. Ale Duhan tady bude taky blízko a já se musím dostat přes Sargenta. Ty vole! Ty vole! Tam byl Alonso! Ale tady tam úlomky, tak tady jsem absolutně neviděl Alonso, že tam na mě útočí. Už byl zoufalý. Z toho našeho pomalého tempa poslal to tam nečekaně. A to jsem byl dost na kraji, jako to nevím, kde se tam chtěl vlézt. Samozřejmě nevím teďka prostě. Protože mě to totálně překvapilo, tak to budu muset vidět potom znova v nějakém replay. Každopádně jsem o něm vůbec nevěděl. A trefili jsme se tam. To mě moc mrzí, samozřejmě nic takového nebylo úmyslné, ale říkám, zdá se mi, že tam nebylo vůbec místo, aby se tam cpal někam. Žluté vlajky.
Oh, někdo je mimo trať. Tam je někdo. Ty vole, co dělá sergeant? Snažil jsem mu vyhnout, pochopitelně. Další boxy. Safety car. Jedenáct kol před cílem. To je na žlutou. To je na přezutí, protože všichni teďka budou... Ty vole, já nevím, co teď udělat. My asi budeme muset zůstat na trati. Jsem devátý. Duhan byl diskvalifikován, to si snad děláte prdel ze mě. Tak tohle je asi nejšilnější závod, jaký jsem kdy zažil. Já vůbec nevím, vůbec netuším, co se děje. Tak Jack nám také končí. Nevím, co provedl teda. A co pitstopy, budou tam nějaké? Vypadá to, že ne. Budu sice v nevýhodě, ale musím zkusit udržet pozici na trati. Tak fantasticky rozjetý závod Jacka Duhana a celého našeho týmu tady v tomto chaosu končí diskvalifikací pro něj. Tak je to tady, dámy a pánové. Jak jste slyšeli, safety car nám po třetí nebo už po čtvrté, já nevím ani, zajede do boxu a závod bude restartován. Je to tady, ouch, už se na to duplo, sergeant přede mnou stále, za mnou žou na červených, nevím jak čerstvých. Ano, jsme na bodech, ale nevím, jestli tam zůstanu, ten Williams je v problémech, ale není tady kudy ho předjet. Tady prostě na těch bílých nemáte v té vnější stopě, v tom bordelu vůbec žádnou přilnavost. A i když stál skoro, jak to tam špatně projel, tak prostě nešlo ho předjet. Žou tady mezi tím útočí. A je to tady, Alfa Romeo útočí. Já budu zablokovaný Williamsem. Ta Alfa to tam nezvládne, ještě smyk a kloužu tady. Ty vole. A pozor, kdo se tam přihnal, tam je nějaký Aston Martin. Budu si hlídat vnitřek. To je Stroll, který mi to chce vrátit za svého týmového kolegu. Baterie už je v čudu. Stále držím deváté místo. Potřebuju se dostat přes zatraceného sergeanta, to mi neříkejte, že se přes něj nedostanu. Půl závodu mě tu blokuje. Nejde tady prostě. Jsem díky němu ztratil ty vole 20 vteřin, jak nás předtím blokoval celou naši skupinku a teďka tady zase. Podívejte se, jak jezdci vepředu ujíždějí a já se prostě nemůžu přes něj nějak dostat. Naspu se mu tam, seru na to. Pět kol do cíle. Jsem bez DRSka, ale bohužel, bez baterie, bohužel, a Gasly přede mnou mimo dosah DRS. Je jich tam ale více na tvrdých, těch bych se mohl chytnout a udržet do zbytku závodu. Piastri je čtvrtý, Albon šestý, DRS povoleno, tak to v pravý čas se dostávám kupředu. Pozor na to. Tady můžeme vidět, kdo kolik získal či ztratil pozic během závodu. Ferrari jsou skokaní asi největší. Albon teďka blokuje trošku Gaslyho.
To je obrovská šance na velkou porci bodu, to bychom potřebovali kvůli našeho hlavního sponzora a toho cíle, který máme. Ani nedýchám. No a tady vidíte, jak to je s pneumatikami aktuálně. Gasly na velice starých bílých s Albonem. O 6 kol ještě starších než já. A já mám nějakých 30%, tak oni na tom nebudou vůbec dobře teďka v tom závěru. Mám DRS-ko, jsem za nimi. To bude ještě řežba. Podívejte se, jak to Gasly mu škublo. Ten už ty pneumatiky musí mít rozedrané. Sargent to tam blokuje i nadále, takže jsem rád, že jsem se přes něj dostal, protože teď to tam opravdu špuntuje parádně. Jak se z negativní situace rázem může stát pozitivní a znovu žluté vlajky. Co se děje, tam se někdo propadá, Verstappen končí. To snad není možné. Já jsem sedmý. Už není plán pro safety car. Ale Verstappen končí, 18 jezdců už jenom pokračuje na trati. Tady jsme mohli mít šanci na dvojité týmové body, nebýt Duhanově diskvalifikace. Perez vede tento závod. Já se potřebuji dostat přes Gaslyho a Albona, to jsou splnitelné cíle. Mají mnohem starší bílé pneumatiky. Teď ale nepotřebujeme tu skupinku před námi, aby darovala Albonovi DRS-ko. Tady budu muset zkusit, nejsem blízko, Gasly to možná chce zkusit. A probrždění Albona, teď pozor! Tak to ještě ustál velice dobře, Gasly to neměl jak využít. Neměl kudy ho obět nějak v té zatáčce. Podívejte se na tu rychlost Albona, on nemá DRS-ko a my mu nestačíme na té rovince. Teď možná na té druhé. Je sice krátká, ale uvidíme. Zkusím jinou stopou, ale tady prostě nemám takovou přilnávost, abych mohl toho využít. PDRS-ko, že už se dostal před Strola je za mnou a už je to jenom vteřina. Takže ten se bude teďka řídit k nám a ještě v závěru se tady zapojí do toho našeho souboje. Budeme vidět do posledního kola brzy. Albon pátý, to není dobré pro nás. To není vůbec dobré pro nás. Teď jsem ale hodně blízko baterie. DRS-ko a jdu do útoku. Tady to bude špatné, Gasly tam bude na vnitřku. Tam se nevlezu! A využije toho Joe, ne, Joe-ovi to smyklo. Albon ujel, Gasly má ale ještě DRS-ko. Běžíme do posledního kola, Gasly kličkuje zleva doprava. Útok! Bacha na ten bordel, mám ho! Ty vole, to klouže!
Tam je nějaké Ferrari za náma. Já jsem šestý. A jsem bez DRSka, bez čeho. To je špatné, oni se všichni přede mě přeřeženou. To je hajzl. On se tam vlezl. Teďka nám budala pomalý, rychlá baterka. Teď tam zblokuje ty rychlejší jezdce a nebudou mít takovou rychlost ani s DRSkem. Yes! Ale ještě pozor! Ta rychlost je obrovská! Nepustím tě tam! Jdu na vnitřek, ale Ferrari toho využívá a předjíždí nás oba dva. Ještě tady bitva na výjezdu, kdo to bude lépe! Kde je cíl? Yes! Co to bylo? Tak to byl asi nejšílenější, nejúžasnější, nejlepší závod, co jsem za dlouhou dobu zažil. Co to bylo? Co se to dělo? Já ani nevím. Já jsem tam pokryl na vnitřku Gaslyho, který tam chtěl útočit přes vnitřek. A tím pádem toho využilo to Ferrari, předjelo nás všechny. Byl tam ale na vnějšku, byli jsme tam nějak bok po boku. On měl špatný výjezd, já jsem měl trošku lepší výjezd ze zatáčky, ale už jsem si byl jistý, že to mám, ale pak ta cílová rovinka byla strašně vzadu. A Ferrari mě dojíždělo a myslím, že jsme byli nějak těsně vedle sebe v cíli na cílové čáře. A je to šesté místo, Perez. Asi zvítězil. Tak to je fantazie. Naprostý chaos v Kanadě a dokázali jsme ho využít. Velké štěstí, samozřejmě. No a tady to, dámy a pánové, vidíte. Oscar Piastri na bedně, toho jsem si ani prostě nevšiml během té animace na tom pódiu. Albon čtvrtý. Hamilton penalizace. Takže kdybych byl ještě trošku blíže, tak bych se vyhoupil přes něj. Leclerc nakonec tedy sedmý, to byl Leclerc, s se tam řezali. A v cíli nás dělilo pár setin sekundy. Neuvěřitelné. Pierre Gasly nakonec osmý, potom Joe, potom Sainz. Sargent jedenáctý. No a tady vidíme posledních několik jezdců, kteří nedokončili závod. Wow. Já to stále ještě rozdýchávám. Doufám, že jste si to užili. Pokud ano, plácněte tam palec nahoru. Moc vám všem děkuju za podporu, ale pojďme se ještě podívat na celkové pořadí, kdy Perez ve vodí před Russellem, který se dostal před Verstappena, Hamilton čtvrtý. Škoda, že tady nejsou ty šipky, protože tady došlo ke změnám, ale hra to neukáže. Dříve to, myslím, ukazovala ve starších ročnících. Ferrari, páté, šesté místo a pro mě to je posun o příčku nahoru na místo 13. Albon, no já jsem... Albon byl podle mě pode mnou. Získal teď více bodů, máme stejně. Ty on měl, myslím, 12 bodů, ne? Takže měl jeden bod a výrazně ho to katapultovalo kupředu. Já jsem říkal, že to je špatné, že Albon bude mít tolik bodů. Ale dostal jsem se aspoň před Strola, takže 13. místo. Body mohl mít i Duhan, bohužel to už se nedozvíme, jak by to dopadlo, který by dojel. Takže tak to vypadá mezi jezdci. No a mezi týmy to vypadá tak, že jsme s Williamsem na tom stejně. Albon to táhne za Williams, 13 bodů jeho. Já to táhnu za Manor, 13 bodů mých. Potom Alfa Tauri, Alfa Romeo a Haas stále bez bodu, tak ani toho chaosu tady Haas nedokázal využít. No. Red Bull první před Mercedesem a Ferrari. Dámy a pánové, totální masakr závod. Doufám, že jste si ho užili. Občas přijde nějaký závod nudnější, ale tenhle tedy stál za to. Nevím, jak z vašeho pohledu, z mého pohledu asi možná nejlepší zatím v kariéře a za dlouhou dobu jeden z nejlepších, nebo prostě takových
nejšilenější, nejdramatičtější a ten finish úplně, no nemám slov, už budu mlčet. Ještě jednou vám všem děkuji, placněte tam tady ten like, nějaký ten váš komentář, názor, napište mi nějaké vaše pozoruhodné závody, dramatické, které jste odjeli, co se tam stalo a tak dále. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr, či se stal rovnou členem kanálu, tračítko připojit se dole pod videem a můžete tak mou tvorbu podpořit, pokud vás baví a užíváte si to. Díky moc vám všem, loučím se a zase někdy příště na viděnou, naslyšenou. To já jsem doma skoro ztratil hlas. Čus. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr. Najdete ho uprostřed. Díky.